rozjede. Jo. Stále běží. Pořád. Chudák malý. Voda běží. Dostává kapec a proto vydrží. Furt jde. První panty, že jo? Na to. Go. Ještě chviličku, ještě chviličku. Tak jdem na to. Můžem. Ty něco. Lala. Počkej. Bych chtěl změřit, na kolik máme, na minus 1 000 000. Úplně displej je mokrý, orošený. Tak jdem na to. Tyhle, to je fakt studený, je ten plast je studený strašně. Čo, na ten displej není to úplně zamat. On fakt barvnu naskočil? No. Jede. Zkusím pustit teploměr. Jdu na to. 0 stupňů. Minus. Tak jsem se zvědavý. Jo? 1 stupeň. To je jenom kvůli tomu, že jsme ho zapli. Už je na 2 stupních. 1 až 2 stupně. Co síla. Procesor 16 stupňů. Jak 16 to říkáš? Jak máš? Tady máš procák. Ne, to je assembly, tohle to je. Jo, to je disk. Baterka, to je úplně KO. Dobrá. Hajzle. Do bublinek s ním. Tak chlazení notebooku zezadu není. Jenom ze strany. Stojí podle mého teďka. No teď úplně, protože to ještě je zmrzlý, takže to zabalíme jenom ze předu a ze zadu hold. Zabal mu klávesnice posledně něco náročného. Určitě. Půjdeme na to. No, počkej, já tam musím vlastně vypnout do systému. Něco nám novém půstně, to fakt bude hřát. Flash? Zkusíme pustit. Flash je žravá mrcha.
Tak. To si dáme sem. No to, že je tak zmrzlé, tak běží dobře. Klávesnice funguje bez problémů. No problém. Tam nějaký playlist, co tam je dlouhý. Něco ve Full HD, ne? Aby jsme mu dali trošku zatopit. To jsme dlouhý. Máte jenom 4 minuty. Tak Sakra, dáme něco říct. Tak teď si zdá, jsem si ťuknul do klávesnice. Což teď nevadí. Tak, zkusíme nebudu takhle zamotat. Zkusím to ovládat něčím. Dírku. Jsme se dostali prstem na základnu. Tak. Je to. Není to ono, ale musíme vybrat teďka něco, co je. Dlouhý. Nevím. Playlist tam není nějaký. Hudbu, playlist, tam ho máš. Kde máš? Kde? Hudba, nějaký playlist. No, mi to skočilo. Už podařilo. No, to bylo nechci, takže jo, je to dost stuhlý. Nechtěl jsem to, ale dal jsem to. Každá maminka chce spokojenou rodinu. Snídaně s obsahem celozrnných cereálií, vápníku a mléka vykouzlí úsměv nejen na jejich tvářích, ale i ten... Zajímá. No, jak dlouho to pustíme zase ten test? Pustil bych muziku aspoň zase na 20 minut, na 30. Okay. Takže jdem na to. Teď? Jedem na 30 minutách. Aspoň 20. A běží video v HD. Notebook je zabalený, větrák má o něco vyšší. Prostě po 4 minutách už začal hučet na 50 stupních. Uvidíme, kam se vyšplhá, než to vybije. Máme 63, 60% baterky zatím. Takže po 11 minutách se nám vybíjí baterka. Notebook má 60 až 70 stupňů. Video na Full HD kvalitu z YouTube. To znamená, že i testem teploty prošel. Prostředí naší improvizované testovací laboratoře jsme vyměnili za garáž, kde provedeme dalších pár testů a uvidíme, jestli ten notebook přežije. Zatím všechno zvládnu na jedničku, včetně mrazu i tepla. A no, uvidíme, jak si poradí s autem, s pády a s vodou. Spodná špatně, člověče. No cvakni to tam, prosím. Nerozbil jsem ti ho? Jde nebo nejde? Počkej, musím to nějak potepu nastavit. Tak, zkus zapnout. Natáčej to furt. No natáčím. Notebook je dál. Here we go. No a teď sice jako prasklinu, ale tu prouzu třeba nebrám.
nedělá problém vůbec. Takže notebook startuje, žádný problém, nabíhá systém, doufám, že baterka to ještě vydrží, notebook zavřu, Kolik váží ta Škodovka? kouknem do techničáků, ale moje nádrž je momentálně plná. Pravděpodobně, že to vydrží lala. Lala. Musíš trochu přidat. Zase mi vypadl. Notebook je poškrábaný. Můžu muset přijet asi na plyn, člověče. Nedaří se mi zatím otevřít. Už jsem ho otevřel. Věřím. A už první praskne na displeji. Najíždí. Natáčíš? No, musím dát na tu kapotu, aby to steklo dolů. Co myslíš? Co s ní teďka jdeš dělat? Počkej, vydrž to chvíli. No, držím. Počkej. Ne, nedělej. Ty si netrefíš. Trefil se. Display jede. Máme sníh pod displejem. Počkej. No a jdeme vyzkoušet, jestli vydržíte do tu vodu. Poslední. Drž a toč. Čistá voda. Hasnu.